z východní Moravy, konkrétně ze Zámeckého nádvoří v Holešově. Dnes se tu koná 19. ročník a zároveň 7. závod kola pro život Bike Marathon Drásal České spořitelny. Jede se tu tradičně dlouhé i krátké drásal a oba patří k těm nejtěžším tratím v celém seriálu. Loňský ročník byl extrémní díky počasí a Kristián Hynek ho v závěru přirovnal spíše k boji o přežití. Každopádně z počtu přihlášených závodníků, který daleko převyšuje tisícovku, je jasné, že máte rádi výzvy a závod typu drásal je pro vás ten pravý. Delší závod na 115 km s převýšením 3200 metrů byl odstartován již v 8 hodin ráno. Závod trasy B na 53 km s převýšením 1500 metrů byl odstartován v poledne z náměstí doktora Edvarda Beneše v Holešově. No a pro sváteční jezdce byla připravena 10kilometrová fitness jízda. V Holešově k tomu padly i 3 rekordy drásala. Jednak teplotní, protože bylo vedro a rtuť teploměru se na slunci vyšplhala snad ke 40. Pak účastnický, neboť se ve všech závodech dospělých sešlo skoro na 1100 startujících a to nepočítáme přes 300 dětí na trati Junior Trophy. A v neposlední řadě rekord traťový, o který se postaral Honza Jobánek. Ten nový má hodnotu 4 hodiny, 38 minut a 30 vteřin. Honza Jobánek, řečený Jobber, mohl v cíli 19. ročníku legendárního bike maratonu Drásal České spořitelny v Holešově ukázat na prstech ruky vítěznou dvojku, protože nejstarší maraton v České republice na 115 km ovládl už podruhé v kariéře. Já jsem si to dneska možná udělal ještě těžší, než bylo potřeba, protože vlastně od prvního kilometru jsem v podstatě jel sám a takovou blbost možná už nikdy neudělám, protože ke konci mi docházely síly a moc jsem nevěděl, jak za mnou se to vyvíjí. Ta skupinka se tam nějak měnila a neměl jsem úplně informace a ten závěr byl strašně těžký. Každopádně si to zajel v rekordním čase. Co pro tebe dnešní vítězství znamená? Tak jsem hodně rád, protože je to jeden z největších závodů u nás, takže si tohohle hodně cením. Když na startu chyběli Hynek, Boudný a Hruška, patřil Jobánek mezi velké favority. Na druhém místě dorazil do cíle Ondřej Fojtík z Toyoty Dolák, který drásala vyhrál už 3krát. Já jsem věděl, že ten závod bude hodně těžký, protože v noci poměrně pršelo a hned od rána bylo teplo, takže byla velmi velká vlhkost a takové podmínky mě moc nesedí, takže jsem se trápil docela od začátku, ale nakonec z toho bylo druhé místo, což je dobrý za Honzou Jobánkem. Prostě navíc jsem neměl, čekal jsem, jestli mu sekne, ale jel strojový tempo a udržoval jsem si pořád stejnou ztrátu. Samozřejmě jsem to zkoušel ho dojet, ale nedojel. Tím třetím nejlepším drásalovcem se stal Petr Dlask z Madety Fitness Specialized. Velký obdiv však zaslouží ti skuteční amatéři. Ti, kteří uzavírali výsledkovou listinu královské kategorie, jeli trasu přes 11 hodin.
obrovským vedrem se na trati dlouhé 115 km mezi ženami nejlépe vypořádala Jana Juračková. Měla jsem kolo půjčený od Specialized, tak to bylo lepší než na to mojem. Co tě stálo nejvíce sil? Ach, samozřejmě kopce. Na krátké drase Drásala 50 km byli nejrychlejší Jiří Daněk a Denisa Stodůlková, oba z české spořitelny Specialized. Jirko, gratuluju k prvnímu místu na krátkém Drásalovi. Jaký byl? Byl strašně těžký, strašně moc, vlastně od začátku jsem za to vzal. František Klouček tam měl defekt, jsem ho vzal, vlastně jsem dal svůj závod sám. Dneska to bylo docela dobrý, trať těžká, počasí, horko, ale v těch lesích to nebylo zase tak strašný. Letošní Drásal se vydařil parádně. Obrovská účast, spousta dětí na startu Junior Trophy a k tomu ke všemu nádherné počasí. Co víc si přát, snad jen, aby takhle skvěle vyšel i ten příští jubilejní 20. ročník. Tak Roman Čermák dneska je mým hostem, je to, jak já s oblibou říkám, otec zakladatel Kola pro život. Je tomu 13 let, asi 14 let, co tě to napadlo a 13 let, co se jede Kolo pro život. No, ono v podstatě 13 let, protože ten nápad byl velmi rychle zpracovaný, a takže vlastně 13 let je to. Jak se na to díváš teď? Ty první závody byly takový, dá se říct, hodně punkový, že jo? Prostě tak, jak se kdysi ty závody jezdily. Dneska je Kolo pro život ten projekt, který dává směr závodů horských kol pro veřejnost nejen v republice, ale vlastně v celé Evropě. No, tak ono v těch začátcích, my jsme byli tenkrát jako samozřejmě zahledění do závodníků, čili ty trati byly hodně závodní, hodně těžký. Dneska jako nám z některých kruhů občas zaslýchám, že ty závody jsou příliš lehký, ono toho není úplně pravda, ty závody vlastně, jak říkáme my cyklisti, neexistuje lehký závod, jo. Je ten závod, který je relativně jednodušší, tak je samozřejmě daleko rychleji, takže nakonec svědčí o tom, že ty závody jsou výborná příprava pro mistry světa, pro účastníky světových pohárů, čili není tady moc na místě říkat, že to je lehký. Dneska jsme v Holešově, to je, dá se říct, tradiční závod seriálu Kolo pro život. Jak se ti líbí tady v Holešově? Přeci jenom se to z Žop, z Louky posunulo do tady toho úžasného zámeckého parku? No, tak jako Drásal, to je vlastně taková naše srdeční záležitost. To byl jeden z prvních závodů, který byl vlastně v seriálu Kolo pro život a on má zajímavý, že on vznikl ve stejný rok, jako vznikly Pražské schody. My budeme společně příští rok slavit 20 let výročí, čili to budeme možná dělat s Jardou Ondrušákem a s Jardou Bachnerem, kteří jsou vlastně otcové nebo zakladatelé tohoto závodu, tak budeme dělat možná společnou slavu, tak je možný. Doufám, že mě pozvete. Drásal je jeden z těch těžších závodů v seriálu Kolo pro život. Ty jsi dneska dal kratší trať, jaký to bylo? Kratší 53, že jo, není úplně moc nejkratší. No, tak já musím říct, že já jsem vyzkoušel, já jsem měl 3krát dlouhý, takže nemůžu říct, že bych to znal velmi dobře. Ale samozřejmě teď na to nemám už tolik času na trénink, takže teď jsem dal tu kratší, ale je to hodně těžký závod. Takže malý Drásal je taky velký Drásal, protože je to hodně těžký. Skvěle, pojedeš ještě nějaký závody. Další závod je vlastně takový domovský závod Kola pro život, a to v Pražských Uchli, Karlštejn Tour. Pojedeš? No, jasný, jedu všechno, mám nový stroj, tak musím teď dobít pořádně, to je základ. To je super, já jsem totiž před malou chvílí, když jsme se tady bavili s Tomášem Frojtem, říkal, pojedeš nějaký závod, říkám, jak já bych to mohl jet. Výhoda je být šéf, může jezdit závody Kola pro život. Máme skvělý tým, takže jako, to funguje. Super, tak jo, Roman Čermák, otec zakladatel, člověk, který stojí za celým seriálem Kolo pro život a jak sami vidíte a slyšíte, sám velmi aktivní biker a to je dobře. Závodníci nám ještě dojíždějí do cíle, ale program dnešního dne ještě nekončí. Po vyhlášení vítězů se všichni přítomní mohou odvázat při koncertu skupiny Rolling Stones Revival a AC/DC Revival. Pořadatelé také nachystali na půlnoc ohňostroj. Já bych vás ráda pozvala na partnerský závod Kola pro život Salzkammergut Trophy, který se koná příští týden v Rakousku. My se uvidíme za 14 dní na dalším závodě, kterým je Praha Karlštejn Tour České spořitelny. Ahoj!